A tady je Jiří Raška, nejlepší skokan roku 1968. Muž, který přivezl do Československa první zlatou medaili. Lyže pro něho byly úplně celý život. On vlastně od začátku života až do smrti vlastně se věnoval vůbec různým sportům a hlavně potom nejvíc těm lyžím a hlavně skokům na lyžích. Skoky se u nás rozebíraly každý den, každou kolí návštěvu nebo každou kolí rodinnou oslavu, tak vždycky přišlo projednat skoky na lyžích. Když se řeklo vůbec tady ve Frenštátě jméno Jiří Raška nebo vůbec kdekoliv jinde, tak hned každý věděl vlastně, co to znamená nebo kdo to Jiří Raška je. On strašně miloval ty skoky. On měl ohromně dobrý pocit pro led. On byl menší taky, že jo, takový zavalitější, ale zase uměl krásně v tom vzduchu proplouvat, jo, a tím on vlastně docíloval těch dobrých výsledků. On měl i bezvadnou techniku, techniku odrazu. On už trošku malinko předčil dobu, že se odrážel víc dopředu než ostatní skokani, takže to byly jeho plusy. Na tom malém můstku, když vyhrál zlato, tak to bylo krásný. A na tom velkém můstku, tam byl stříbrný, tam si myslím, že ho trochu okradli. Rozhodčí. Za ten jeho druhý skok, který byl nádherný, bezky byl, a tam ho teda malinko jako asi. A mě řekl Pertile, no teď nemůže furt jenom vyhrávat, jo. Nakonec rozhodčí italské. Celý svět žil 14 dní ve znamení 5 olympijských kruhů. A jako tady ve Frenštátě oslavoval pak své hrdiny. Do dnešní doby vlastně každý spojuje skoky na lyžích s jménem Jiří Raška. A hodně kluků, když tenkrát měl dělat ty výsledky, hodně jim to napovídalo k tomu, že prostě chcou být ti skokani, chcou být ti sportovci, kteří taky můžou vyhrát tu olympijskou medaili jako Jiří Raška, a právě proto třeba začali skákat. Potom, jak jsem postoupil do starších kluků, tak mě vlastně trénoval můj děda, kde jsme se vlastně o těch skocích spolu bavili úplně opravdu jako kamarádsky, co já jsem mu říkal svoje pocity, co mám, a on mi říkal, že ano, zkus udělat teď tohleto, uvidíme, jestli to sedne ten skok nebo nesedne, když tak potom zkusíme něco jiného. Sil měl vždycky na rozdávání, to kolikrát vlastně my, i když jsme byli v tělocvičně, tak on vždycky běhal s náma a my kolikrát jsme už nemohli, už jsme se tam opravdu skoro káceli k zemi, ale on pořád běhal a pěkně si s náma pohrával, takže musili, co se týká sportu, v životě nedošli. Vyžadoval morálku, aby kluci všude byli včas, a jakmile někdo tyhle zásady nedodržoval, tak tvrdě trestal. Třeba přišel na pokoj, viděl, že kluci nemají složený věci prostě, a vyházel to z okna, on se s nima jako nepáral. Takže on měl obrovský respekt. Bydlel na můstku a domů jenom jezdil na oběd. On tam byl opravdu od rána do večera, byl tam, dá se říct, non-stop. Má Jirku, že jo, Jirka Honza, a ohromně jako infantil kluku. Měl z toho velikou radost. To jsme se párkrát o tom taky bavili. Říkal, dětku, já jsem tak rád, že... Mě říkal, dětku, že jo, já jsem tak rád, že kluci skáčou, to je dobře. Vždycky říkával, prostě dneska to je v pohodě, dneska je náš den a dneska to prostě klapne, dneska ty skoky vyjdou a budou daleké skoky, hodně štěstí ti přeju. Jsme se prostě bavili, že to vyzkouším, že prostě se skákat budu. Ale bohužel nešlo to tak, jak bych si sám představoval. Tak potom, když jsem přišel, řekl jsem mu, že prostě s tím sportem končím, tak neřekl mi na to ani slovo. Vím, že potom akorát z novin jsem se někde dočetl, že ho to strašně mrzí. Potom jsem se s ním i o tom bavil po nějakém půl roce, kdy jsem vlastně ukončil tu kariéru. Říkám, jako jestli je na mě nějak naštvaný, nebo jestli se na mě zlobí. Říkal, že určitě ne, že protože když by se mi něco takového ještě jednou stalo a už by to nedopadlo tak, jak to dopadlo, tak že by si to hodně vyčítal. Jinak jsem s ním každý týden volal. Já jsem věděl, že na tom není zrovna nejlíp zdravotně, to už jsem jako tušil,
A on měl jako problémy se srdcem, že měl bypass. No, to se mu nějak zacpávalo, tak měl s tím problémy a nakonec ještě nakonec to odnesli ještě i játra. Že? Takže tak nějak, proto jsem ho volal pořád. I když jeho zdravotní stav nebyl úplně stoprocentní, tak všechno dělal proto, aby prostě ten skok na lyžích tady pořád nějak zkvétal v tom Frenštátu. Když už nemůžeš, tak si ještě přidej. To vždycky byla jeho hláška, to si pamatuju moc dobře, protože když mě trénoval a když jsem mu řekl, že už opravdu jako jsem na dně, a on říkal, ne, ne, ty, když si řekne, že nemůžeš, tak ještě 100% můžeš navíc. Tak to byla taková jeho hodně dobrá hláška. No.